Takže právě jsme na židovském hřbitově. A máme pěkné psycha. Tohle mám moc. Ne. A To bylo? Ne. půjdeme kolem čího hrobu? Julius, to byl Julius Stein. Ano, Julius Stein, kterého jsme co? Vyvolávali. Ano, Julius Stein, kterého jsme vyvolávali před rokem. Teď budeme kolem jeho hrobu. Znova. A bez psycha. Fakt. Bez strachu z ní. Bez strachu. Jdeme. Já ještě jsem to... Jdeme. Ano. O, ty zrovna vyletěla z rána. A tohle je jeho hrob. Takže se ti fakt Julius chtěli Steina. vyvolávat. Co to je? Julius Steina hrob. Zabere. A ta piča nás tady leká. No to kde jsme? To si ne. Hodila do zadku! Ty už ztratila botu, jo. Jdem. Ty krávo. Díky. Lesba jedna. Olala. Děju? Nejde mi kaspa. To si musím aj natočit. Tam je její bota a ona už jde pro ní. Ve sněhu jak... Ona chtěla ty už zrušit naše... Ty už chtěla za to videjko, protože to vypadá hrozně. To je jasné. Lásky, jo. Tak se rozmyslí. Ne, A vy si otec sa tam logicek a co ty se chováme jak malé děcko. Nebyla moje ruka. Máš jí zlomenou? Aspoň? Sněhem? Ať tě nauštíca, dobře, co myslíš? Jo, chová se jako malé děcko. Verliba jedna. Verliba. Serio, a to je verliba. Jestli mi zhodí, rozbije si foťák. Já už nemůžu. Jestli mě to nebudeš bez vaku. Já bych radši bez sněhu v botách. Myslíš, že asi nemám pravé ruce? Když budeš dát aby se tam na ten sníh, tak ti to nepomůže. Přesně tak. Seru, na to už nemůžu. No to jako. Ti ale nebudu jíst dělat. Ona nic neudělá. Já mám taky foty plné sněhu. Nepláč, Beruško. Chci házet kdo víc? A to je konec žáckého videjka. Moc